Dnes jsme se vypravili do Jihomoravského kraje, jsme na hranici chráněné krajinné oblasti Moravský kras a vypravili jsme se do obce Holštejn. Obec Holštejn se nachází v severní části chráněné krajinné oblasti Moravský kras v okrese Blansko nedaleko městyse Sloup. My využijeme červenou turistickou trasu, která nás dovede k volně přístupné jeskyni Hladomorna. Dále vystoupáme ke zřícení hradu Holštejn a pak budeme pokračovat ke dvěma ponorům potoka s názvem Bílá voda, kterým se říká Nová a Stará rasovna. Na konci našeho putování se podíváme na novou rasovnu ze silničního mostu. Budeme se procházet po skalních a krasových útvarech, tak nezapomeňte pevné boty. Naše trasa prochází přírodní rezervací Bílá voda, která je bohatá na krasové jevy a je také zimovištěm ohrožených vrápenců malých a několika druhů netopýrů. Samozřejmostí je i bohatá nabídka chráněných rostlin, které tu na skalách rostou, takže i milovníci flory si přijdou na své. Jeskyně s lákavým názvem Hladomorna sloužila ve středověku skutečně jako hladomorna a také jako vězení hradu Holštejn, na který se podíváme později. Jedním z komínů ve stropě jeskyně, který je nyní z povrchu zasypán sutí, se spouštěli odsouzení. Jeskyně je tvořena velkým domem vysokým okolo 17 metrů s rozměry 25×35 metrů. Jindřich Vankl a Karel Absolon při prohledávání jeskyně našli ručně tesané schůdky v chodbě, která vedla původně z hradu do stropu jeskyně. Chodba byla z povrchu zavalena až do roku 2011. Průchod byl tehdy obnoven díky spolupráci občanského sdružení Fénix Holštejn a Moravského speleologického klubu Holštejn. Dnes je jeskyně volně přístupná vchodem pod skalním masivem, který byl ve středověku zazděn. Balvany na dně jeskyně vznikly zřícením stropu, proto dávejte pozor na to, kam šlapete. Také doporučujeme si vzít vhodnou baterku. Jeskyně je v zimě významným zimovištěm vrápenců a netopýrů, takže pokud sem dorazíte v zimě, nechte letouny pěkně spínkat. Jinak skalní masiv je velmi často využíván horolezci. Hrad byl založen roku 1268 Hartmanem, synem moravského pána Crhy z Ceblovic. Rod však vymřel a tak na začátku 14. století panství s hradem koupil vox z rodu Hrutoviců. Ti založili rod pánů z Holštejna. Tento rod kromě Holštejna vlastnili například hrad Cimburk u Koryčan. Rod se zapsal do dějin jak v moravských markraběcích válkách, tak ve válkách husitských. Jejich členové bojovali v několika bitvách, například Vok IV. Z Holštejna se zúčastnil v bitvě pod Vyšehradem v roce 1420, kde také padl. Hrad koupil před rokem 1437 Hynek z Valdštejna a Židlochovic a patrně v roce 1455 ho prodal Půtovi ze Sovince a Doubravice. Pak pokračovalo několik změn majitelů až do doby, kdy byl prodán Hynkovi z Popůvek. Jeho dcera Markéta pak hrad zdědila a vzhledem k tomu, že už v té době hrad ve velkém chátral, tak už v roce 1531 byl uváděn jako spustlý. Jinak dnes se dochoval původní vstup komínem do jeskyně Hladomorna. Tento vchod ale není průchozí a je opatřen mříží. Tak, zříceninu hradu máme za sebou a jdeme na další zajímavosti.
Tomuto místu se říká Nová Rasovna a je to nejmohutnější ponor v celém Moravském krasu. Nová Rasovna je jeskyně a zároveň propadání potoka Bílá voda. Potok Bílá voda je jednou z několika zdrojnic říčky Punkvy, která vyvěrá v pustém žlebu hned u punkevních jeskyní. Voda protéká podzemním přes několik navzájem spojených jeskyní, které tvoří celek dnes známý jako amatérská jeskyně. Ty mají délku zhruba 45 km a stále ještě nejsou probádané a zmapované všechny prostory. V minulosti na mapování Moravského krasu měl velkou zásluhu Karel Vítězslav Absolon, díky kterému jsou dnes veřejně přístupné například Punkevní jeskyně, Slobsko-Šošovské jeskyně a propast Macocha. A tomuto místu, tomu se zase říká Stará Rasovna. Stará Rasovna sloužila dříve jako původní propadání potoka Bílá voda. Časem si ale voda našla kratší cestu, a to právě přes propadání Nová Rasovna. Voda z potoka teče přes Starou Rasovnu jen v době povodní. My se ale ještě vrátíme na Novou Rasovnu, ale na tu se budeme podívat zhora. Tak pojďte. Dnešní silniční most nad Novou Rasovnou byl postaven v roce 2014, kdy nahradil po téměř 20 letech mostní provizorium, které zde muselo být nainstalované kvůli bortícímu skalnímu masivu vlivem zvyšující silniční dopravy. Dnešní most má délku zhruba 70 metrů a je tvořen takzvaným lagrovým trámem. Z chodníku je krásný pohled zhora právě na Novou Rasovnu. A to je z dnešního výletu vše. Pište nám, odebírejte nás, sledujte nás dál, sdílejte nás, lajkujte nás, ale hlavně nezapomeňte, jak už znáte, příští týden zase další výlet. Nashledanou.